pracovní skupina, která byla na místě, tak jednak vysondovala, že tam dochází k ekologické nekázni, že jsou otevřená okýnka, že vlastně to proudí těma oknama ven a hlavně zjistila teda nějaké možnosti opatření k nápravě a jedno z nich bylo, že by ty vany, ve kterých se namáčí ty kovové prvky, to by měly být zakrytovány a ten odvod být sveden vlastně do nějakého místa centrovaného, takže to slíbili a to snad je provedeno. Já jsem nebyl teda v té fabrice, ale slíbili, že do konce dubna to bude provedeno, snad je provedeno. Jediný momentální rozpor je v tom, že v těch podmínkách to integrované povolení IPPC je, že ty veškeré škodliviny měly do spalu a pryč, ale momentálně to je teda straně do jednoho místa, ale není to ještě lokálně sedno vše do spalu, tak jak to je daný v těch podmínkách integrovaného povolení. Takže to je asi ten hlavní problém, o kterém se tady zmiňujete, že tím vlastně oni porušují zákon. Jeden z těch problémů. Říkám, tam proběhla i kontrola z hlediska krajského úřadu. Ten našel více pochybení, ale já bych teď nechtěl těch pochybení spekulovat, ale jedním z těch je, že to je svedený do jednoho místa a není to svedený do toho rozpolu tam, kam to původně mělo být svedeno. To je jeden z těch možných témat porušení, které zjistil teď krajský úřad při kontrole včera. Takže ve zkratce to zastřešení zakrytí těch van nepomohlo, ten západ je tam stále. Pomohlo, teď nevím, je jisté, že to odsávání z těch van nejde do rozpalu, to znamená přes komín ven, ale jde to nad střechu a vlastně ven. Jde to centrálně ven, už to nejde z celé oblasti, ale z toho zakrytování, takže to pořád není splněna podmínka toho, že by veškeré spaliny měly jít přes ten dospal někam pryč. Takže pokud třeba se podaří domněnka, to je hypotetická, že to dají z té střechy do toho dospalu a potom toho smět nebude, ale to je jen domněnka. Jo, říkám těch pochybení, co jsme tady po telefonu měli možnost s těmi účastníky toho řízení, který proběhlo na místě samém včera myslím to bylo předevčírem, tak těch pochybení tam je po více dobu. Takže teď to bude zápis, který ještě v roce nemáme, teď bude vyhotoven a potom, až budeme vidět ty veškerá pochybení, která tam zaznamenali, tak budou moudřejší a řekneme o tom více. Město je pouze účastník řízení přes ten integrovaný systém do IPPC. Tam je nějaké podmínky nastavené, které firma Azos musí plnit. A my chceme, aby ty podmínky toho integrovaného povolení IPPC byly dodržovány. Pokud budou dodržovány, tak by nemělo docházet k úniku zápachu. Pokud nejsou dodržovány, tak ten zápach asi tam obtěžuje lidi a je se špatně a porušují podmínky IPPC. Takže jestli porušují zákon nebo neporušují zákon, to by měl zjistit krajský úřad, respektive teda Česká inspekce životního prostředí a dát z toho jednoznačný závěr. Takže určitě teď by se mělo rozběhnout tohle kolečka, ne město Nymburk, ale krajský úřad, respektive Česká inspekce životního prostředí by chtěl mě dát nějaké stanovisko, čím a jestli porušují zákon. Vrátím jednou větou k zastupitelstvu, které proběhlo minule, tak tam ta debata, která měla být pouze na tom, jestli stávající nový, já budu říkat palecký bazén, vlastně prvky palecký bazén, bude na místě stávajícího paleckého bazénu, anebo na místě u zimního stadionu. To se řeknu teda v tom, kolik peněz, co tam všechno bude. Takže závěr ze zastupitelstva byl ten, že zastupitelstvo rozhodlo, že pokud se bude stavět nový plavecký bazén, tak ne na místě stávajícího, ale na ploše u zimního stadionu. Takový je rezultat zastupitelstva. Tak a samozřejmě tímto je všechno zahájený a teď jaký kroky jsou dál, takže tady jsme řekli, že samozřejmě otázky, které padly na tom zastupitelstvu, jsou oprávněné, to o tom žádná. Takže teď je tady na pořadu dne říci, jestli vůbec ten zimní plavecký bazén chceme u toho zimního stadionu, anebo nechceme, a říct nějaké podmínky, protože všechno je vždycky pro a proti. Takže teď by měla sledovat nějaká anketa i mezi lidmi. Chcem to udělat zpestřit tak, že by to mohlo jít i pro jako soutěž, udělat nějakou soutěž pro mateřské školky, základní školy, třeba formou nějakých různých těch
obrázků nebo udělají nějaké soutěže, abychom zapojili školy, školky do té problematiky a dát to ostatné dát do nymburského zpravodaje, na webové stránky města, do rozhlasu, dát možná i na obecní řady okolní nějakou vizi, co bychom vůbec tam chtěli udělat. Teď se jedná o to, že samozřejmě, jestli chceme 4 plavecké dráhy nebo 6 plaveckých dráh, jestli chceme, aby tam bylo nějaké centrum saunové, jestli chceme tobogán, jestli chceme výřivky, jestli chceme parníkomu tobogány, bublinkové masážní lavice, pro děti pro rozdaliště, jestli chceme venkovní pláž, jestli chceme do tam propojit a udělat říční lázně. To jsou otázky, které tady jsou asi na místě, že ten bazén nebude stát do 100 milionů korun, to bude podle toho, co jsem tady teď říkal, ty otázka, možná se pohybujeme od 150 milionů výš, jak jsme se byli podívat na okolních bazénech. Takže to by teď mělo asi následovat, aby si Nymuráci řekli sami, protože to děláme pro sebe, jestli ten bazén chceme a pokud ho chceme, říct si, co tam chceme a pokud řekneme, co tam chceme, tak my řekneme to B, že se nachází nějaká většiná studie, která řekne, že v tomto rozsahu ten bazén by stál takový peníze a samozřejmě potom otázka i na snadě, kde na toto město peníze vezme. Takže určitě město bude chtít, až to všechno otázky bude znát, kde se teď odstartují na tyto otázky odpovědi a pokud to povede k záhradnému konci, znamená, že většina Nymuráků se vysloví, že pro, většina Nymuráků bude mít v těch otázkách, těch anketových jasno, tak se nechá zpracovat dokumentace pro územní a stavební povolení, která vlastně využije částečně tu dokumentaci, která tady už jednou byla, to umístění u toho zimního stadionu. A potom samozřejmě od nás se čeká, že bychom dělali nějaká studii nejprve před to územní stavební povolení a říct, takováto studie s tímhle, co tam chceme, bude stát nějakou částku korun. A potom se už legálně, že víme, co chceme stavět, jak to bude stát peněz a samozřejmě bychom měli vědět, jak ty peníze vezmeme. To jsou otázky základní, které jsou na místě, ale až to ročně uděláme. Prvořadým cílem pořád zůstává, že ať tady budeme my nebo bude vládnou Nymburce někdo jiný, chtěli bychom, aby provoz toho bazénu byl, když to řeknu, pokud možno, bez spolufinancování města Nymburka, nebo s nějakou účastí, kterou bude respektovat jak toto, tak příští zastupitelstvo, aby to město Nymburk nezadlužilo, a abychom teda udělali něco, na co Nymburk má dech, a abychom viděli, že to, co se udělá, bude naplněný vlastně během pondělí až neděle a bude využitelný. Já jsem měl tady rozpravu s panem Rakušanem, starostou Kolína, teď říkal, že dá dokupy nějaké materiály ohledně jejich bazénu. Jejich návštěvnost je ohromná, jestli jste někdy byli v Kolíně a co tvrdil on, tak podle jeho vyjádření ten bazén není dotován městem. Říkal, že ten bazén je skutečný, že to zjistí, ale že ten bazén, který tam je, díky té návštěvě, která tam je v černých číslech. Ale samozřejmě bych rád, kdyby to jsme mohli říct v Nymburce, ale tady jsou příklady, by se podívat Malé Boleslavy, ten bazén, ta nám řekne se opak, že počítají s tím, že roční provoz toho bazénu bude stát 15 milionů korun, který tam postavili, což je pro mě absolutně nepřijatelné. Takže to jsou otázky, které teď chceme vysvětlit a proto teda začínáme touto anketou, abychom mezi veškeré Nymburáky dali a aby se Nymburáci mohli rozhodnout, proč vlastně půjdeme nebo nepůjdeme. Anketa, ta proběhne, jsme říkali, že už teď odstartovat, teď to máme schválení ještě osoby zainteresované, které mají to, co mluvit nebo tomu rozumí. Už tady nějaká anketa je, jako nějaký tady návrh té ankety, takže my to upravíme a byli bychom rádi, kdybychom teď toto zpravodaje už a věřím tomu, že 2 měsíce necháme tomuhle všemu prostor a zastupitelstvo po prázdninách vlastně by mělo rozhodnout, jestli mezi tím by se mohla dělat nějaká studie a byli bychom rádi, my říkáme do konce roku, to asi nestihneme, aby se v prvním čtvrtletí příští roku byla dokončena dokumentace pro stavební povolení, pokud se to rozhodneme.
Tak v současné době se dokončuje čtvrtá etapa revitalizace sídliště, je to ulice generála Antonína Sochora. Třetí etapa revitalizace sídliště generála Antonína Sochora. My jsme pokročili v územně plánovací dokumentaci a stavební dokumentaci na samotnou realizaci vypsání veřejné zakázky na čtvrtou etapu. Ta by měla být v úseku Jurije Gagarina, což je páteřní komunikace starého vlastně draheckého sídliště a navazující silnice, komunikace, které jsou v blízkosti jednotlivých bytových domů. Samozřejmě si slibujeme o toho, tak jako v předchozích etapách, hlavně především navýšení parkovacích stání, jednotlivých parkovacích kapacit. Byla i podána žádost o dotační prostředky, tak jako v předchozích etapách, na Ministerstvo pro místní rozvoj. Samozřejmě uvidíme, zda budeme úspěšní. Máme informaci, že částky, které jsou alokovány, jsou nižší než v předchozích období, takže bychom byli rádi, pokud by ta dotace se podařila. Tato čtvrtá etapa je poněkud většího rozsahu, uvidíme, zda případně nebude rozdělena, protože celkové náklady jsou předpokládány ve výši 27 milionů korun, což není malá částka, ale očekáváme ve vypsaném výběrovém řízení, že by se mohla částka snížit, ale to budeme vidět zhruba 18. května, kde by se měly vyhodnotit samotné nabídky. Dále se připravuje ještě pátá etapa, kde pátou etapou by měla být pokračování ulice Jurije Gagarina, dále od Lecu RAF, od ulice Okružní a zbytek ulice Karla Čapka, kde v současné době bylo vypsáno výběrové řízení na projektovou přípravu, tak, aby jsme zase mohli žádat o dotační prostředky. Toto vzniklo, nebo ten materiál na základě toho, že na posledním zastupitelstvu proběhla diskuze s občany v těch lokalitách, kde podle územního plánu se dotýká výstavba nového obchvatu, ale náš územní plán je samozřejmě dokument, který pracuje výhledově skutečně přes 50 let. V územním plánu je například nejenom je obchvat vlastně tou variantou západní kolem města, ale i třeba vybudování nové nemocnice za poliklinikou. Takže vlastně to je skutečně takový dokument, který počítá s rozvojem města v horizontu mnoha let dopředu a tím pádem samozřejmě i počítá s nějakým způsobem dopravního řešení do budoucna s pragmatickou lokalitou od Lise nad Labem, aby nějakým způsobem se vyhla historického centru. Já si myslím, že to vzniklo z toho důvodu, že nyní jsme otevřeli diskuzi o nové podobě náměstí a samozřejmě všichni architekti, kteří se Nymburským náměstím zabývali, nahlédli do územního plánu a v územním plánu viděli, že je naplánován most, právě další most přes Labe, tím pádem by mohlo dojít nějakým způsobem odlehčení stávající dopravy v historickém centru a oni mohli potom přistoupit, řekněme, architektonickým velkorysejšímu řešení náměstí, takže téměř, řekněme, do pěší zóny a potom vznikla i ta diskuze na zastupitelstvu, kde to potom sám mělo i konotace s výstavbou domků, které tam v té lokalitě za hřbitovem vyrůstají, takže občané se přišli zeptat, jak to je a odpověď je taková, že v horizontu 10, 20, 30 let jako město rozhodně nebude mít peníze, nebo město vůbec nemůže být investorem této akce, bude to stát a na stránkách ředitelství silnic, stavby silnic byl horizont v roce 2002, že obchvat tento varianty bude v roce 2038, takže v podstatě během té doby se toho moc nepostavilo, že už měla vlastně tento obchvat vůbec vznikl v momentě, když už bude celá silnice 38 od Mladé Boleslavi po Jihlavu, v podstatě kolem všech měst obchvaty, víme, že není obchvat kolem Havlíčkova Brodu, celé řady měst na této trase, takže v tomhle případě nepřichází asi vůbec na pořad tento obchvat kolem Nymburka. Tohle malinko dám ty roviny, to je lidské, samozřejmě to vyvinuli to úsilí tady lidí, kteří tam v lokalitě bydlí. Asi popravdě, tam se víte, že když tady ten plán se začal budovat na území, tak tam byly pole, nic jiného, tak samozřejmě tenkrát se tam udělala čára, kde teda by mohlo být nějakým způsobem řešený ten obchvat od Nymburka, od té dopravy, asi v pořádku. Mezitím samozřejmě je tady dnešní doba,
Když si porovnáte ty pozemky dneska a minulé, tak máte vlastně část rozstavěnou před i za tím budoucím obchvatem a teď najednou tam se diví, že uprostřed je proluka, kde by měl vzniknout obchvat. A samozřejmě je to všechno po platné době, tady se vyvine nějaké úsilí, že požádáme teda o přehodnocení krajský úřad, protože teď, jak je navržený, to je momentálně asi i pro nás, i pro ty lidi nevyhovující. Ale nej na nás to není. Za druhé, ty lidi, kteří tam stavili, s tím mají počítat, tohle už není otázkou teď několik měsíců, několik roků, ale několika desítek let. Takže takhle to bylo navržení, takhle to tam je. A my můžeme udělat jediné, což uděláme, že požádáme krajský úřad o aktualizaci tohohle územního plánu, tak abychom mohli ucelit tady se rozvíjet jako město pozemkama a aby ten obchvat Oldenburga, který je potřeba, ale říkáme, že potřeba není, aby udělaný tak, aby respektoval stávající stav využitých pozemků a stavebních parcel v Oldenburce. Toť už je. V té fázi, že tady byly nějaké už schůzky se zástupci SŽDC a Českých drah a města Oldenburga a na základě toho, že je tady možnost odkoupit ten celý pás podél těch kolejí až k mostu, což je nějakých 17 000 metrů čtverečních, nebo tak zhruba 15 000 metrů čtverečních. Samozřejmě nevíme cenu, o tu cenu se jedná, kolik bude stát za metr, ale ta pozitivní věc na tom je, že České dráhy mají zájem o pozemky v Nymburce, tedy kolem depa Nymburk, zhruba 6300 metrů čtverečních. To znamená, že bychom udělali to čas směnou těchto pozemků a proběhla schůzka minulý týden za účastí teda Českých drah a SŽDC a tam jsme teda se rozhodli, protože ta částka není momentálně rozpočtu zahrnutá, takže jsme rozdělili tuto celou plochu zhruba na 2 stejné části a zároveň jsme nechali teda udělat teď geometrický plán na udělení té první plochy zhruba těch 8 000 metrů čtverečních, nevím, to určitě geometrický plán. A tu bychom chtěli, jako, je to od nádraží směrem k tomu mostu, bo to je priority, kterou se teď jedná, aby to navazovalo na tu cestu i kvůli těm autům a kvůli těm trasám. A to bychom chtěli udělat tou směnou, metr za metr a zbytek potom bude handl, kolik nám nechají ten metr a kolik těch metrů zbyde v tu formu, abychom teď momentálně zatížili co nejméně, protože to jsou peníze rozpočtu města Oldenburga. A je dohodnutý, že pokud na tom se dohodneme, až budeme znát ty metry čtverečné z toho geometrického plánu, který už se připravuje, tak je dohodnutý, že by zároveň, nebo už se dělají demoliční plány na zbourání těchto budov, které tam stojí momentálně. A chtěli bychom, aby tam v brzké době, předpoklad do konce roku, vznikla odstavná plocha, kde by teda chtěli udělat něco podobného, jako je třeba odstavná plocha u polikliniky, vyštěrkovat a to nějakého toho provozu, aby tam ta vozidla mohly stát, abychom odlehčili těm okolním ulicím a nádraží od těch aut. Takže to je cílem toto udělat v co nejkratší době.